No. Nechceš mi na svobodu? Nebo autonomii? No. Tady máš. Navíc se nezmůžu. Šlape po mně komunismus. Československá federativní republika. Mm. Děkuji. Máme holé ruce! Tohle je revoluce! Ale když jsme tak bez toho komunismu, jak se budeme říkat? Co třeba Česko, pomlčka, Slovenská republika. Ne, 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 to se mi nelíbí. Česko-Slovenská republika bez pomlčky. Ale my chceme pomlčku. Tak si ji tak klidně pište, my budeme bez ní. Dobře. Ne. Dobrý. Česká a Slovenská republika? To by šlo. Jo. Co je? Já chci pryč. A proč? Ty mě ničíš, já chci být sám. Tak si běž kam chceš. Já jdu! Běž!